Na weil ich bald ganze. Aber was damit? Ja. Danke, Bord, Bord. Ne, Bord. Ne, ja. Poďam si, poď. Chvíľečku, máš čas. Paráda, poď! Poď, Anzi! Tlač ho, tlač ho! Ešte tři, poď si, poď si! Super! Thank you.
Máš čas na také na tej trojce? Klídečku. Vieš si, ty vole, poď. Máš na to, poď. Ešte dva. Neprojde, poď. Super. Dôležité, nejlepší. Poď, daj to. Klídečku, usuní ruku. Poď, ne. Poď si! Nejlepší! Ale, poď! Jednu kvůli dělejší! Poď! Poď, jednu tam šupni ještě! Jo! Čas, čas mě!
Poljanci! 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 Hlavně si na to počkej. Tam jim nejde, jo? Pekná, dobrá obrana, prohodíš dáš, jak máš? Klidečku. Pojď hru. Paráda, ty vole. Paráda, bo.